Krásné odpoledne. Předpokládám, že profesor Bernatík vás vždycky zdraví, ale tentokrát, tento rok to vyšlo teda na mě, abych jako jeden z spoluřešitelů projektu CEVO tady za váma přijela a představila vám výsledky, kterými jsme se zabírali od počátku projektu, ale především v tom letošním roce. Já jsem tu prezentaci nazvala. A s názvem Aktuální otázky, které jsme řešili v rámci toho projektu CEVO v oblasti prevence závažných havárií. Působím teda na Fakultě bezpečnostního inženýrství, stejně jako můj kolega a profesor Bernadík. A stejně jako on mám ve vlastně environmentální inženýrství, jak bezpečnosti jsme se dostali už vlastně v rámci a studií. Já jsem si dovolila, protože tak nějak jsem a, tušila, že ta moje přednáška a, je poněkud odborně zaměřená někde jinde než je většina z vás, tak jsem si dovolila jenom pro úvod, abyste viděli, o kterých vlastně průmyslových podnikcích nebo o kterých objektech z pohledu rizika závažných havárií my v rámci toho projektu uvažujeme, který vlastně posuzujeme. Pro problematiku prevence závažných havárií existuje legislativa, je tady od roku 1999 a ta problematika se vlastně vztahuje na podnikající fyzické osoby a právnické osoby, které užívají objekt, ve kterém se nachází vybraná nebezpečná chemická látka nebo chemická směs. Že je vlastně uvedené, které jsou ty vybrané nebezpečné vlastnosti, které se v průmyslových objektech nachází a jsou schopny vlastně způsobit závažnou havárii. Byly tady zmiňované odpady, takže i odpady od roku 2015 spadají pod problematiku prevence závažných havárií. Na ně nahlíženo stejně jako v právě na nebezpečné látky. Takže ať jsou to například spalovny nebezpečných chemických odpadů, které tady spadají, tak jsou to samozřejmě i například odpadní průmyslové vody, které vznikají v tom daném podniku. My z pohledu prevence závažných havárií a pracujeme s těmi objekty, kde to množství těch nebezpečných chemických látek a směsí je nadlimitní. Takže nejsou to právě ty menší objekty, ty řež, takzvaně označujeme jako nezařazené, ale zaobíráme se právě těmi objekty, které zařazujeme podle legislativy do dvou skupin, do skupiny A a B, které se právě liší tím množstvím. Na obrázcích mám vlastně ostravskou chemičku Boršotchem, možná ještě dneska tady zmíním, v souladu se zmíňovanými povodněmi a udržbou, kterou tam mám, ale příkladem ve skupiny A je příklad farmaceutického průmyslu, který se hodou okolností tady taky budu dneska zmiňovat. Jak vidíte, CCA je to v České republice více jak 220 průmyslových podniků, jenom pro srovnání v takové Itálii je více jak 2000. A hlavním úkolem našeho projektu, který bude započal v roce 2022, bude končit v roce 2026, je vytvořit koncepci. Koncepci prevence závažných havárií pro Českou republiku. Doposud tady žádná koncepce nebyla, neexistovala, stejně tak vlastně nemáme až tak úplně možnost vlastně navázat na nějakou koncepci, která by existovala v zemích v Evropské unii. Tím, že jsme na poli akademické, Máme zkušenosti s připravováním vodíkové strategie nebo s koncepcí ochrany obyvatelstva, takže tímto směrem se ubíráme, že obdobně bude vytvářena ta koncepce v oblasti prevence závažných havárií. Ta koncepce je vlastně výstupem toho projektu, že je to zmiňovaný rok, který 2026, ale jak můžete vidět, celý projekt je koncipovaný do 11 pracovních úkolů, které mám vlastně mají na pomoc svými výsledky tu danou koncepci navrhnout a vytvořit. V předešlých letech můj kolega profesor Bernatík nebo kolega Honza Skřínský tady prezentovali úkoly, které byly splněny v letech 2022 a 2023. Jenom pro zajímavost začali jsme stárnutím objektu. dotkli jsme se taky ve spolupráci s našimi informatiky na Univerzitě oblasti kybernetické bezpečnosti. A v roce 2023 moje kolegyně započala velký úkol, a to je kultura bezpečnosti, která se budu dneska ještě taky částečně zmiňovat. Co nás čekalo v roce 2024, já jsem to tady zmiňovala organizátorům, že 5. listopadu, což je před dvěmi dny, jsme měli právě ten finální workshop o tom, jak ty jednotlivé tematické úkoly dopadly, co je jejich výstupem a co bude vlastně obsahem té výzkumné zprávy. Takže dva dny předem vlastně jsme zhromažďovali ty aktuální informace a připravovali, abych je vám mohla tady odprezentovat. My jsme se zaměřili v roce 2024 tedy na změnu vlastníka, na ob Udržby, z pohledu údržby v objektu z rizikovníků závažné havárie a taky na nezařazené objekty. To jsou ty objekty podlimitní, které nespadají do té skupiny A a B, ale přesto určité riziko tady je a zákon na ně na ně pamatuje. Dovolila jsem si ještě přijat takovou aktuální statistiku a to, že k těm závažným havárím, přesto jsem zmiňovala v České republice od roku 1999, v Evropě samozřejmě mnohonásobně dříve, těm závažným havárím v Evropě neustále dochází. Ten oranžový sloupeček vlastně představuje ty objekty s rizikem nebo objekty zařazené do skupiny B, takže to jsou právě ty objekty, kde je to množství nebezpečných látek největší, ale taky ty objekty, kde dochází nejčastěji ke vzniku vzniku těch závažných havárií. Z pohledu statistik bavíme se o, především o úniku látek toxických, nebezpečných pro životní prostředí, látek hořlavých, které uniknou do okolí a vlastně mají charakter toho rozptylu té látky. V menším počtem případů bavíme se o tom, že dochází k okamžité iniciaci nebo opožděné a ke vzniku požáru. Koho se to týká? Právě ty závažné haváry, tak především právě těch výroben, velkých průmyslových chemických areálů, ale taky areálu, kde dochází ke skladování a přepravě těch vybraných nebezpečných látek. Z té statistiky evropské vychází, že 60 těch nehod se dochází při běžném provozu, což úplně tak není v souladu, tak jak to evidujeme u nás v České republice, nebo tak, jak se snažíme vlastně provádět různá školení a podobně. Většina těch případů u nás právě dochází při údržbě, při právě těch jiných podmínkách, jako jsou najíždění, uh, najíždění technologie, zavádění nové technologie, nebo poslední dobou často se velmi setkáváme s likvidací jedno z jednozlivých uh, zdrojů rizika a odstávek. Co se týká látek, nejčastější látky, které se objevují v těch statistikách, je právě vodík, který je v současné době velmi populární. Je to chlor nebo je to čpavek a ze statistik vyplývá také, že nejčastější příčinou je právě ta lidská chyba. Dovolila jsem si ještě uvést, jakých těch zdrojů rizik se nejčastěji týkají ty havárie. Jsou to tedy jak skladovací nádoby, to znamená zásobníky, tak i ty procesní zařízení a to potrubí a autocisterny. Teď už vlastně ke zmiňované studii, která byla provedena se změnou vlastníka. Tento tým mých kolegů se zaměřil vlastně na návrh, jakým způsobem pomoci metodicky novému provozovateli, novému vlastníkovi, který získává objekt s rizikem vzniku závažné havárie, tak aby vlastně ta změna proběhla velmi jednoduše, snadno, ale samozřejmě s ohledem na bezpečnost, na zavedené postupy, na legislativu, ale taky na, s ohledem na fungující a zavedený systém řízení bezpečnosti v tom objektu. A tady vidíte strukturu, kterou kolegové zvolili, začali vlastně rešerží a potom zpracovávali dotazníkové šetření mezi těmi 220 podniky, které jsou zařazeny, potom se vedly odborné strukturované rozhovory a vznikl takzvaný kompetenční model vlastníka. Sevezo objektu, sevezuje je tady zmíněné, protože to je slovíčko, které vychází z evropské směrnice, to je to vlastně slovíčko mezinárodní, které se používá pro tu oblast prevence vážných havárií. Následně byly identifikovány klíčové zdroje, základní zásady při změně vlastníka a byl navržen vlastně pro postup bezpečného provedení změn, včetně toho formuláře my očekáváme, že vlastně tyhle ty výstupy toho, dílčí součástí by se měly objevit v nějakém metodickém pokynu, který by vlastně byl jako zpracovaný pro právě zpracovatele bezpečnostních dokumentací, právě pro provozovatele s tím rizikem vzniku závažné havárie, pokud dojde ke změně vlastníka. Tady můžete vidět ten vytvořený kompetenční model. Jak k tomu jenom dodám, že máme čerstvou zkušenost, že právě jeden zástupce průmyslového podniku, farmaceutický průmysl, Mysl se nám v současné době rozděluje, vytváří dvě společnosti, přičemž ta společnost, která byla zařazena do skupiny A, se stává objektem nezařazeným a nově vznikající společnost s novým ičem vlastně bude zařazena do skupiny A. Takže vlastně máme i tu praktickou část zobrazenou nebo zahrnutou v tomto projektu, kdy se zaobíráme změnou vlastníka a praxi a předání všech těch kompetencí. Byly identifikovány, jak jsem zmiňovala, ty klíčové zdroje, je to především v oblasti právě předávání těch kompetencí, informací, znalostí a v oblasti těch lidských zdrojů, ale taky řízení provozu, promítne se nám ta změna do oblasti havarního plánování a z toho pohledu zákon říká, že pokud dojde k významným organizačním změnám ve společnosti, je potřeba vlastně aktualizovat dokumentaci. Jenom nám už nedává ten nástroj, jaký máme použít a jak tu dokumentaci v oblasti těch a, řízení a, toho ze změny vlastníka vlastně tam obsáhnout. Byly vytvořeny taky vybrané základní zásady pro nového vlastníka, Byly vytvořeny taky zásady pro zaměstnance, pro státní zprávu. A tady jenom jsem viděla, že se tam nevleze do té prezentace. Je jenom obrázek toho metodického postupu, který vede vlastně toho nového provozovatele, toho nového vlastníka, co má všechno provést v souladu vlastně s legislativou a jakých formulář k tomu využít, tak aby ta změna byla provedena snadno a komplexně druhý dílčí úkol byl zaměřený na udržbu tady byl poměrně široký a tým pod vedením mého kolegy který je vystudovaný strojní inženýr dlouhodobě působil v oblasti Údržby, tak ten se do toho pustil velmi zhluboka. A cílem opět bylo nastavit postup pro provedení údržby v objektu s rizikem vzniku závažné havárie, přičemž vlastně tím hlavním posláním toho mělo být, že údržba by měla být systematicky plánovaná, zahrnován moderní metody monitorování stavu toho zařízení nebo těch zařízení v tom podniku, aby se zabránilo neočekávaným poruchám a nebezpečným Situacím. Z pohledu údržby je věnovaná, z pohledu legislativy, zákona i potažmo vyhlášky, věnovaná významná část a jsou součástí bezpečnostní dokumentace nadefinované bezpečné postupy pro to, jak vlastně provádět tu údržbu tu v objektu právě s rizikem závažné havárie. My jsme se snažili vlastně ty postupy rozšířit. Je tady navrhované různé druhy údržby, ať je to údržba preventivní. A která je vlastně plánovaná, provádí se podle harmonogramu nebo údržba prediktivní, a která vlastně zahrnuje sledování zařízení právě pomocí těch nových metod, jako jsou senzory, datové analýzy, příkladem monitoring vibrací, teploty motorů a podobně. Potom je navrhovaná takzvaná proaktivní údržba která vlastně zahrnuje veškeré náležitosti té prediktivní údržby, nicméně se dále zaměřuje na vyhledávání odstranění příčin nežádoucího stavu a potom je korektivní nebo takzvaná nápravná údržba, kdy už vlastně je potřeba po, po nějaké nehodě, havárii to dané zařízení opravit a vlastně vrátit ho zpátky do původního, původního stavu. To, co se prolíná celou tou výzkumnou zprávou, je to, že klíčovým prvkem je vlastně dostatečně kvalifikovaný personál, který tomu zařízení a těm technologiím vlastně rozumí a dokáže tu udržbu správně, správně provádět. Já z pozice fakulty můžu říct, že my působíme také jako znalecký ústav a spoustu znaleckých posudků, které právě zpracováváme v posledních dobou, jsou právě posudky, které jsou na nedostatečně nebo nedodržení bezpečnosti při provádění údržby na zařízeních v objektech z riziku závažné havárie. Bohužel tyto, tyto, události velmi často končí smrtelným, smrtelným zraněním. Většina těch společností, je to obdobné i s ostrahou, je i v té oblasti údržby outsourcovaná. To znamená, že právě na ty nejrizikovější činnosti v těch objektech se provádí asi ty, vlastně ty činnosti a dodavatelský najímají. Vzniklo takováto strategie, tedy takový ten obrázek. A výsledkem vlastně jsou nadefinované Důležité faktory pro tu danou udržbu v oblasti plánování a prevence a vytvořit si plán udržby pro aktivní přístup, prediktivní údržbu provádět. Organizace a personál je tam doporušované výzkumně v zprávě, že by se mělo zpátky vrátit. Tzv. ten údržbářský tým, to znamená osobnosti, odborně znalé, které budou dodrž budou. A vlastně v oblasti provádění té údržby dohlížet na to z pohledu té bezpečnosti. Náhradní díly a materiál. Tady jsem říká, že na začátku, že budu zmiňovat společnost Boršotkem v MKZ, která byla zasažena povodněmi a do dnešního dne vlastně z pohledu toho, že ta údržba stále není dokončena, není provedena, čerpadla, nelze jen tak vyměnit, jak by se dalo říct v případě nějakých jednodušších jednodušších provozů, takže stále stojí, stále se čeká, až, se, až ta údržba vlastně bude provedena a provoz bude moci, bude noci zpátky najet. Bezpečnost, ochrana životního prostředí, zmiňované dodržování bezpečnostních postupů a co se týká dokumentace a analýzy, využívání statistik. Z těch statistik vyplývá, že ty společnosti, které mají zavedenou tu kulturu bezpečnosti, mají zavedené i dostatečné ty procesy právě z pohledu a z pohledu údržby. Na poslední dělčí úkol, na který jsme se zaměřili, jsou objekty nezařazené. Já jsem v úvodu zapomněla říct, že nejsme jenom čistě akademický tým, který se na řešení toho projektu podílí, ale máme tady právě zástupce z průmyslu, z průmyslové směry a z součástí tady toho úkolu máme zástupce i se státní zprávy, konkrétně z hasičského záchraného sboru. Takže se snažíme vlastně veškeré ty naše výstupy, aby byly vlastně i aplikovatelné a v té praxi. Vytvořili jsme metodiku pro ty nezařazené podniky, žádná taková metodika neexistuje do posud. Jsou to ty podniky, kde to množství nebezpečných látek je vlastně podlimitní, zákon jim ukládá částečné a částečné povinnosti, jako je zpracování seznamu nebezpečných látek, jako je ohlašování závažných havárií, ale tím to vlastně končí. Proto byla navržena tato jednoduchá metodika, která vlastně vychází, vyplývá jak ze zákona o prevenci vážných havárií, zákona o integrovaného záchranného systému, tak je v souladu vlastně se směrnicí ISO 31000 a má vlastně tři základní části, a to je identifikace nebezpečí, analýza rizika a hodnocení, přičemž ta analýza rizika je postavena na jednoduché indexové bodové metodě, 3x3, to znamená index dopadu, následků krát vlastně Četnost. Ve výsledku nám vlastně vychází míra rizika, která může být buď nízká, v případě, že ten výsledný index je od jedničky do tří, v případě, že překročí tu trojku od čtyřky do devíti, je ta míra rizika vysoká. No a z pohledu právě toho asijského záchranu sboru jsme se snažili nadefinovat nějaké základní opatření, které by vlastně vyplývají z toho výsledného rizika. Ať už jsou to změny demografické, urbanistické, to znamená změny souvisící s územním plánováním, které je v blízkosti vlastně těch nezařazených podniků. V případě vysokého rizika jsou to preventivní a represivní a opatření, které jsou součástí té metodiky. Metodiku si hodláme ještě v letošním roce, případně na začátku příštího roku, otestovat na těch nezařazených podnicích, mezi které bych mohla jmenovat třeba zimní stadiony a plavecké bazény, případně nějaké čerpací stanice pohonných hmot a podobně. Závěrem všechny ty zkušenosti, co jsme doposud získali, a chceme využít tedy a promítnout do té koncepce, o které jsem zmiňovala na začátku. Průběžně všecko konzultujeme s naším garantem za ministerstvo prostředí, konkrétně s odborem environmentálních rizik, který vlastně zaštituje celou oblast prevence a važných na v České republice. Tímto vám děkuji za pozornost.